Nevím, jestli jste naladěni na slyšení ještě dalšího slova, ale my se osobně kázání video oslovilo mě, ale mě to tak nastaveno, jak říkal bratr Dobeš, budete muset ještě jedno kázání si vyslechnout. A tak prosím, pojďte spolu se mnou otevřít Boží slovo. A tam na místě, které psal žalmista David. A je to místo v žalmu 42. A tam budu číst od prvního verše. Žalm 42. verš 1. až 6. Jako láň dychtí po bystré vodě, tak dychtí duše má po tobě, Bože. Po Bohu žízním, po živém Bohu. Kdy se smím ukázat před Boží tváří? Slzy jsou chleb můj, ve dne i v noci. Když se mne každý den ptají, kde je ten tvůj Bůh? Vzpomínám na to a duši vylévám v sobě, jak jsem se v čele zástupu brával k Božímu domu, jak zvučně plesal a vzdával chválu hlučící dav, když slavil svátek. Proč se tak trpce moutíš, má duše? Proč ve mně úzkostně sténáš? Na Boha čekej, opět mu budu vzdávat chválu, jemu své spáse. Tolik Boží slovo. Já bych se v dnešním zamyšlení rád spolu s vámi zamyslel nad tím veršem prvním nebo druhým. Jak žalmista píše, jako laň pravné po proudící vodě, tak má duše prahne po tobě, Bože. Chtěl bych se vás zeptat na několik otázek. Ta první je, co děláte hned ráno, když vstanete? Tak. Stáváte? Tak. Někteří slyším, že hned ráno, když vstanu, tak se pomodlí. Jsou tady i někteří, kteří třeba hned ráno, když vstanou, tak se jdou napít vody. Jsou z vás takový? Já třeba jsem jeden z nich, který směřuje hned odstavte vodě. Žalmista píše, jako laň prahne po proudící vodě, má duše prahne po tobě, Bože. Bratři a sestry, už se vám stalo, že jste prahli po Bohu? Stalo se vám to, že jste prahli po Bohu jako po vodě? Že vaše duše toužila po Bohu? Můžeme si představit, co znamená voda, obyčejná voda pro laň. A my cestou tady do sboru jsme viděli několik laní kolem cesty. A můžeme si představit, co to znamená obyčejná voda pro zvíře. Když žalmista píše, že laň prahne po proudící vodě. Když je sucho a žízeň, co to znamená pro zvířata? Kdo z vás už byl nějakou dobu na suchu? Pocitoval žízeň, ale nemyslím teď žízeň, jako že jste se 2 hodiny nenapili. Ale opravdovou žízeň. Je z vás tady někdo?
Jak dlouho to bylo? No, my jsme byli na Šilovských skalách a tam vlastně jsme byli bez vody. Takže v Šilovských skalách několik hodin bez vody. No, to bylo skoro celý den. Celý den. Jaké to bylo? Nepříjemné. Nepříjemné. Děkuji, bratře. Bylo to déle jak jeden den? Nebylo. Bylo pár hodin. Pár hodin. Pár hodin, a to byla taková žízeň, že jsem musel jít kolegovi a vypít vodu. Je to tak. Žízeň je pro nás nepříjemná. A já jsem si našel v encyklopedii Wikipedie takový článek o tom, co znamená, nebo co se s námi děje, když se nám nedostává vody. Co se děje s naším tělem. My víme, že ze 60 až 70% dle věku a pohlaví tvoří naši celkovou hmotnost voda. Možná, že jste to věděli, ale většinu našeho organismu tvoří voda. Když ztrácíme a nedoplňujeme vodu zpět do těla, tak nastává v našem těle tohle. Encyklopedia nám říká, že do jednoho litru se nestane nic, nebo pociťujeme mírnou žízeň. Když to je ten jeden litr a ještě navíc jeden litr až dva litry, máme žízeň a suché rty. Když to je ještě navíc k tomu další 2 až 4 litry, poklesne nám tlak, máme závratě a bolesti hlavy. Když k tomu všemu to jsou navíc ještě 4 až 10 litrů, máme trvale zvýšený puls a už téměř nechodíme vůbec na záchod. A pokud se jedná ještě navíc o další nějaké litry, nebo o víc jak 10 litrů a výše, nastává smrt. Žízeň je pocit vyvolaný nedostatkem tekutin, který vyvolává potřebu pít. Člověk zemře nemalý tekutiny asi tak za 5 dnů. Pokud člověk nemá možnost pít, velmi rychle ztrácí tělesnou hmotnost a slábne. Už jste slyšeli pojem pitný režim? Určitě ano. Je to vlastně doplňování tekutin do těla pitím, které by mělo pokrýt denní výdej tekutin, ale i ztráty v průběhu spánku. A píše se o tom, že by to měly být 2 až 3 litry denně tekutin. O vodě píše i Boží slovo. Žalmista v Žalmu 42. píše: po Bohu žízním, po živém Bohu, kdy se smím ukázat před Boží tváří? V Žalmu 63. verš 2. on říká: Bože, ty jsi můj Bůh, hledám tě za úsvitu, má duše po tobě žízní. Mé tělo po tobě touhou hyne ve vyschlé, prahnoucí, bezvodé zemi. A Izajáš v 55. kapitole říká: vzhůru všichni, kdo žízníte. Pojďte k vodám, i ten, kdo peníze nemá. A poslední text je ze závěrečné kapitoly Bible z listu Zjevení. A tam, bratři a sestry, nevím, jestli jste si to někdy všimli, ale v tom známém verši ve 21. kapitole Zjevení ve verši 6. je také slovo o vodě.
A Pán Bůh Ježíš Kristus říká, já jsem alfa i omega. Počátek i konec. Tomu, kdo žízní, dám napít zadarmo. Z pramenu vody živé. Bratři a sestry, milí přátelé, v Novém zákoně známe příběh, kdy se setkává Ježíš s ženou u studny. Je zapsaný v Janovi ve 4. kapitole a tam ve verši 13. Ježíš ženě odpovídá. My ten příběh známe a víme, o co tam jde. A Ježíš té ženě odpovídá. Každý, kdo pije tuto vodu, bude mít opět žízeň. Žalmista David ani Ježíš nemluví o potřebě člověka pít pitnou vodu. I když je pro člověka důležitá, je potřebná pro jeho tělo, aby mohl fyzicky žít, aby nezemřel. Žalmista David i Ježíš mluví o jiné vodě. O potřebě člověka pít k našemu duchovnímu občerstvení. Bez vody nacházející se v Boží studnici nemůžeme žít. V žalmu 23., který mnozí z nás dobře známe, David vyslovuje, Hospodin je můj pastýř. Nebudu mít i nedostatku. Na pastvách zelených pase mne, k vodám tichým mne přivodí. A dále pokračuje, duši mou občerstvuje. I naše duše mohou být vyschlé a žíznící, dychtící po Bohu. David tento stav dychtící žízně zažil a napsal o tom. Ježíš žíznící ženě přináší vodu a říká, kdo se však napije vody, kterou mu dávám já, nebude žíznit na věky. Voda, kterou mu dám já, se stane v něm pramenem vody tryskající k věčnému životu. A žena v tom verši 15. odpovídá, Pane, dej mi tu živou vodu. Sestra Vajtová v knize Touha věku na straně 113 k tomuto tématu píše. V tomto světě, v pramenech, které tento svět nabízí, kdo chce uhasit žízeň, bude pít a potom zase žíznit. Všude jsou lidé, kteří nenalezají uspokojení. Jedině Bůh může uspokojit tuto touhu. Boží milost, kterou může člověku darovat jen Ježíš Kristus, to je ta živá voda, která občerstvuje, očišťuje a posiluje. Ten, kdo pozná Ježíšovu lásku, bude po ní toužit stále a nebude už hledat nic jiného. Žízeň po moci, bohatství už nebude. Studny se vyprázdní, jezera vyschnou. Ježíš ale zůstává nevyčerpatelným zdrojem. Můžeme k němu chodit pít stále znovu. Jeho voda je stále čerstvá a je jí dost. Když takto pijeme z Ježíšova pramene, Kristus v nás bude přebývat. Budeme mít v sobě zdroj požehnání, pramen vybírající k životu věčnému. Žena u Jakobovy studny pochopila, o jaké vodě Ježíš mluví. Bratři a sestry, pochopili jsme to také my. Toužíme po vodě života a napájíme se jí.
Abych vám řekl pravdu, se mnou je to někdy všelijaké. Jak jsme si na začátku řekli, je dobré dodržovat pitný režim. Když ho nedodržuji, myslím tím teď duchovní pitný režim, mé tělo, nebo spíše moje duše, chabne. Toužím se jít znovu zpět napít. Ale jako by tady byla neviditelná síla, která mi v tom chce zabránit. Apoštol Pavel o ní píše, že je to ta moc hříchu, která doléhá na každého z nás a s kterým bojujeme každý den. Stává se to, když pití vody dáme na druhou kolej. Až když zbude čas. Ale často, jak to známe, čas už nezbude. Ale touha po vodě zůstává. Když nepijeme vodu dlouho, je pro nás doušek občerstvující. Když jsme dlouho bez vody, je pro nás voda zachraňující a nutná. Když ji nemáme, umíráme. Pokud touha po vodě života je stála a akutní, Ježíš tě zve znovu k pití. Dnes, zítra, každý den. Chvilka s Ježíšem u Božího slova a u modlitby se stane pro tebe pramenem vody tryskající věčnému životu. Duch svatý nás v nás vzbuzuje tu touhu. Tu touhu po vodě života. Modleme se proto i za druhé lidi. Za druhé lidi kolem nás, s kterýma denně jsme práci, nebo s našimi sousedy, s našimi kamarády. Modleme se za ně, aby ji oni pocítili žízeň. Žízeň po něčem, co nabízí jedině Bůh. Po novém životě a odpuštění. Kéž bychom takové lidi mohli s radostí doprovodit i do našeho společenství. Ať nás, bratři a sestry, Pán posílí na cestě k pramení vody živé, občerstvuje nás a dá nám touhu modlit se za naše blížní. Amen. Amen.